Dobrý den. Vítám vás u nás v Tloskově. Ráda bych vás dneska seznámila s naším zařízením a se službami, které poskytujeme. Zejména bych se ráda soustředila na službu odlehčovací péče. Odlehčovací služba je poskytována v jedné z budov poměrně rozsáhlého areálu v Tloskově. Ten se nachází nedaleko Neveklova, kousek od středočeského Benešova. Z Prahy se sem dostanete autem za zhruba 40 minut. Je sem ale i poměrně jednoduché autobusové spojení. Zastávka je přímo u areálu. Nabízí zde různé formy pobytových sociálních služeb. Cílem tohoto videa je nabídka odlehčovací služby, která je ale jen jednou z několika. Z dalších jmenujme domov pro osoby se zdravotním postižením nebo chráněné bydlení pro lidi s mentálním postižením. Mimo to je ještě nabízen denní stacionář a služba rané péče. Odlehčovací služba, jak její název napovídá, slouží ke krátkodobému ulehčení pro ty, kteří se starají o své blízké a potřebují si odpočinout či musí řešit nějaké osobní záležitosti. Rodiny klientů často využívají odlehčovací službu například právě pro prodloužené víkendy či prázdniny. Služba funguje 365 dní v roce, tedy i o všech svátcích, a je nabízena v rozsahu od 2 dní do 3 měsíců bez přerušení. Celková doba čerpání služby během roku pak nemůže přesáhnout 6 měsíců v jednom kalendářním roce. Službu mohou využívat dospělí ve věku od 18 do 65 let s vysokou, střední i nízkou mírou podpory. Je však také určena dětem ve věku od 1 roku do 18 let s vysokou a střední mírou podpory, které jsou zcela imobilní. Je jim zde, a dodejme, že úspěšně, nabízen co největší pocit domácího zázemí. Každý z odborného personálu totiž ví, jak negativně může působit změna prostředí. Proto si sem může každý klient vzít například nejen fotografie svých blízkých, ale i další předměty, které užívá doma. Oblíbený hrnek, polštář či rádio a oblíbená CDčka. Živé domácí mazlíčky bohužel musí klient nechat doma. Výjimkou by mohl být asistenční pes. Jak už bylo řečeno, o klienty všech služeb se stará kvalifikovaný personál. Pracovníci v sociálních službách, vychovatel, speciální pedagog, rehabilitační sestra, zdravotní sestra a další. Pracovníci jsou vyškoleni v konceptu bazální stimulace, muzikoterapie, alternativní komunikace a gentle teaching. Nejčastější dotazy zájemců o odlehčovací službu se týkají ubytování. Klienti jsou ubytováni v jednolůžkových a dvoulůžkových pokojích. Pokoje jsou vybaveny standardními postelemi, ale k dispozici jsou i 2 polohovací lůžka a také dětská postýlka. Pokoje se podobají hotelovému standardu, skříně, stolek a křeslo. Samozřejmostí je i umyvadlo pro běžnou denní hygienu. Veškeré prostory jsou bezbariérové, i koupelny jsou přizpůsobeny potřebám imobilních klientů. Zařízení je uspůsobeno i pro manipulaci s méně pohyblivými nebo zcela nepohyblivými klienty. Sedací sprcha, manipulační sedátko u vany či speciální zvedák, to vše je zde standard. Součástí jedné koupelny je i mobilní vana, se kterou lze dojet až k lůžku klienta. Je ale pamatováno i na ty klienty, kteří nemají problém s pohybem, ale s orientací. Například dveře do pokoje jsou starorůžové, dveře do koupelny modré. Důležitou součástí péče je samozřejmě vhodné stravování. Klientům je poskytována strava 3x denně. Mohou si vybrat ze 2 či 3 jídel a nabízeny jsou i různé diety. Redukční, jaterní, diabetická a další. V případě zájmu mohou klienti podle svých možností využít čajovny a kavárny. Nedílnou součástí všech poskytovaných služeb, tedy i služby odlehčovací, jsou aktivizační činnosti. Klienti mohou navštěvovat různé ateliéry. My jsme s kamerou navštívili dílnu Truhlářskou, kde zrovna vyráběli ptačí budky. V kovoateliéru se vyrábějí například svícny. Ale především se klienti z tohoto ateliéru podílejí na drobných opravách v celém zařízení.
I v keramickém ateliéru jsme zhlédli zajímavé ukázky práce klientů a v ateliéru textilním vznikají nejen doplňky pokojů obyvatel či drobné dárky, ale spatřili tu světlo světa třeba i pod sedáky pro již zmíněnou kavárnu. Velmi oblíbená je tzv. Svíčkárna, kde najdou uplatnění i klienti s vyšší mírou podpory. Veškeré ateliéry mají za úkol nejen naplnit volný čas, ale především probudit v klientech pocit, že i přes svůj handicap mohou mnohé dokázat. Některé výrobky, jako třeba pestrobarevné svíčky nebo výrobky z keramiky či dřeva, se velmi dobře prodávají jak v obchůdku přímo v zařízení, tak i na různých výstavách. Nejenom vlastní rozsáhlý areál, ale i přilehlý zámecký park nabízí příležitost k procházkám, sportu či relaxaci. V létě se tu hraje například fotbal, v zimě se běhá na běžkách. Na park navazuje farma Skalka, kde se klienti mohou setkat s domácími zvířaty a seznamovat se s péčí o ně. Velkými přáteli všech je stádečko kamerunských koz. A i zde se uplatní zmiňované ateliéry, třeba tenhle sloní samorost pochází z řezbářské dílny. K vycházkám láká i blízký Neveklov s obchody, kinem, restauracemi. Dobré spojení je také do Benešova. Nejen v rámci rehabilitace mohou klienti využít bazén s výškově stavitelným dnem. Pro klienty s těžkým postižením je tu i výřivka. Ze sociálně terapeutických činností stojí za zmínku dvě – muzikoterapie a snoozeln. V této relaxační místnosti jde především o tzv. Wellness. Příjemná hudba, vůně, dotyky a v neposlední řadě hra světel – to vše uvolňuje. A uvolnění je prvním krokem k psychické pohodě. Muzikoterapie má ve zdejším zařízení dlouhodobou tradici. Klientům je určena jak skupinová muzikoterapie, která hraje důležitou roli v navazování kontaktů a získávání přátel, tak i muzikoterapie individuální, kde se utváří úzký vztah terapeut-klient. V krátkém videu nelze pochopitelně ukázat vše. Berte tuto procházku jako jakousi první informaci o odlehčovací službě v Tloskově. Pokud by vám využití odlehčovací služby pomohlo vyřešit vaši rodinnou situaci, kdy se staráte o vašeho rodinného příslušníka s postižením, není nic jednoduššího, než se domluvit a do Tloskova se zajet podívat a vše si prohlédnout osobně. Rádi vás zde uvítají. Těšíme se na shledání s vámi a věříme, že vám budeme moci nabídnout službu, kterou hledáte a kterou potřebujete. A věřte tomu, že v Tloskově je krásně i v létě.